Dobrý večer, přátelé. U dnešního příběhu nebezpečných vztahů napsal nám Hinek. A co má na srdci, co ho trápí, tak to už nám řekne on sám. Hinku, zdravím. Dobrý večer. Vy alespoň podle toho e-mailu, který jste napsal, se cítíte být podvedený, takhle to mám říct, zhrzený? No, tak nějak to je, no. Bohužel. Vy to berete tak, že vlastně, když člověk podá pomocnou ruku, tak čeká nějakým způsobem odezvu. Čeká nějakou odezvu a... vděčnosti? Bohužel se tak nestalo, to zdečka. A asi už se ničeho nedočkám. Uvidíme. Že vy čekáte dneska, jak se ty věci vlastně... Jak se to vyvine. Hmm. No, já mám jednu takovou věc, která alespoň pro mě je docela podstatná. Jestli nelžou ti kolem vás, tak všechno to, co budeme dneska řešit, tak vy jste vlastně ze začátku, a teďka beru úplně ten primární začátek, tak vy jste věděl, jak se bude odvíjet váš vztah, jak se bude odvíjet, řekněme, slovo láska? Víceméně nevěděl. Já jsem měl vždycky na ženy smůlu už vlastně od mládí. Že vás vždycky využívali? Víceméně to byly vztahy na několik nocí, na jednu, dvě noci. Využívali mě. A teď je to asi dva chlapů, jsem se seznámil. No a dopadlo to tak, jak to dopadlo, no. Respektive vy čekáte možná nějaký zázrak. Já se přiznám, že já žádný zázrak asi úplně nečekám. Nicméně podstatné je, že ta žena, kterou jste potkal, která je tou vaší, řekněme, poslední známostí, je vaše manželka. Stala se vaší manželkou. A to vaše seznámení bylo, řekněme, zvláštní, možná romantické, byť na jedné straně bolavé. Takové neobvyklé, no. Setkali jsme se vlastně v Merku. Mm-hmm. Ona tam byla prostě skleslá, smutná. Tak jsem jí podala nějakou tu pomocnou ruku. Seznámili jsme se, povítali jsme si. No, ona říká sama, Veronika, že vlastně nebýt vás, tak neví, jak by dopadla. To je zase pravda. Že jste ji dokonce zachránil před tím, aby jí nebyla zima, že jste jí dal svoji bundu. Tam jsem jí kalátek. To jsou takové ty hezké věci. Takovou bundičku, no. Jsou to hezké vzpomínky, no. Ale... No a potom jste se potkávali, setkávali, až jste se vzali. No, setkávali jsme se, chodili jsme spolu už i na výlety. Pak jsme se vzali, no a ona se nastěhovala ke mně. No a... A teď je to tak, jak to je. A teď je to tak, jak to je. Tak víte co? Veronika je tady. Neříkám, že semka přichází ze vstřícností a s otevřenou náručí, ale na druhé straně i ona možná chce ty věci pojmenovat. Vědoma si toho, že kdyby nepřišla, tak vy byste řekli jenom tu svoji část příběhu a neslyšeli bychom tu její. Já si myslím, že by bylo dobré, aby přišla už teď, abyste si to i vy mezi sebou, tak říkajíc, vysvětlili nebo začali vysvětlovat. A musím vám slíbit už na samém začátku, že o překvapení dneska nebude nouze. A jsem z toho překvapený i já osobně. Veroniko, prosím. Den. Dobrý den. Pojďte, posaďte se. Ahoj. Ahoj. Sympatická Veronika. Hezká Veronika. Děkuju. Prosím. Veroniko, ono zorientovat se ve vašem životě je poměrně složité, musím říct. A taky musím říct to, co jsem řekl před chvílí, že o překvapení tady dneska nebude nouze. My se vždycky snažíme nějakým způsobem, kromě toho příběhu, tak ještě tak nějak najít ty souvislosti. A vím, že vás kolegové vlastně tak nějak poučili, že pokud byste chtěla kličkovat, tak vás můžu vrátit na správná místa. Já doufám, že nebudu. Říkám to dopředu.
Pojďme k těm důvodům seznámení s Hinkem. Tak já vlastně, když jsem Hinka poznala, tak jsem zrovna měla takový těžší období relativně. Proč? Já jsem vlastně měla ex-přítele, teď už teda ex-přítele, který byl takový hrubý na mě. Nelíbilo se mi, jak se mnou jedná, byl prostě na mě hrubý. Jako občas i se stalo, že třeba mě uhodil nebo něco takového. Že tyran. Byl tyran, přesně tak. Potom jsem se dozvěděla i nějaké problémy s penězi, že se nějakým způsobem zadlužil trošku víc. A byla jsem nešťastná, nechtěla jsem v tom vztahu pokračovat. Rozumím. Takže zrovna v té době jsem tady potkala Hinka, protože to byl den, kdy jsem se zrovna dozvěděla o těch exekucích, takže jsem byla nešťastná, utekla jsem, my jsme vlastně spolu žili, ale utekla jsem od něj a neměla jsem v podstatě kam jít. Takže dá se říct, že díky Hinkovi jsem zase trošku poznala, jaké to je, když tě má někdo rád. Nebo tak. Je pravda to, co říkal, že jste se potkali v metru a že vám byla zima, že jste byla uplakaná, že vám pučil bundu. No, ono myslím, dokonce i pršelo. Já jsem zmokla samozřejmě tím, jak jsem vyběhla z bytu, tak jsem neměla v podstatě nic. Jasně. Takže mi byla zima, no. Takže byl galantní. Začali jste spolu v uvozovkách, teď budu říkat schválně, v uvozovkách chodit, žít, protože vy jste se k Hinkovi vlastně hned nastěhovala a... Když si člověk uvědomí, co se skrývá pod slovíčkem žili nebo žijeme, tak u páru k tomu patří úplně všechno, ale mě překvapilo to, co jste řekla mé kolegyni, že Hinek vás nikdy nepřitahoval a že vlastně v té intimní oblasti jste spolu nikdy nic neměli a vy jste mu to řekla ale na začátku, že to tak bude. No, je pravdou, že většinou jsem si vyhledávala jiný typ mužů, takže taková ta fyzická přitažlivost, ta atraktivnost tam prostě nebyla. A mně spíš bylo dobře s ním, než jako s kamarádem teda. V podstatě dá se říct, no. Než aby... A proto jste se vdala? Ano, to bude znít asi jako divně, ale mně s ním bylo prostě dobře. Takže já jsem neměla potřebu hledat nikde jinde, protože jsem si myslela, možná jsem si to jenom namlouvala tehdy, proto jsem možná souhlasila se sňatkem, že potom třeba taková ta zalíbenost vzroste v něco dalšího. Jasně, že to zkrátka někdy možná přijde. Mm-hmm. Ale zároveň máte čistý svědomí v tom, že Hinek nemohl počítat s tím, že to přijde, když by to nepřišlo. Dá se říct, tak. Protože říkala... Víte, já to říkám jenom z toho důvodu, že Hinek se cítí vlastně malinko podvedený, alespoň takhle to napsal v tom svým mailu a to je ta nesrovnalost, kterou já malinko nechápu. Vy jste to Hinku věděl. Takže no, to není to podraz, to je takový... Mně to jenom připadá, promiňte, že vám teďka něco podsouvám, ale mně to jenom připadá, že jste si říkal, no tak já ji požádám o ruku a vlastně nějakým způsobem budeme fungovat a ono se to... vlastně tak nějak vykřeše a začneme spolu spát. Já jsem furt doufal, že se to nějak rád koupím a že to bude lepší, že to bude čím dál lepší. Ale bohužel to dopadlo, jak to dopadlo a ocit jsem se tady u vás. No, tady jste se ocit z toho důvodu, že vaše žena se ocitla trošku někde jinde, než je váš domov. Jako to si řekněme úplně na rovinu a to jsou, Veroniko, bohužel už ty věci, o kterých musíme mluvit na rovinu. Teď, tak jak to říkám. To znamená, že jste utekla po druhé? Dá se to tak říct? Vy jste taková utíkací bytost z těch vztahů. Asi to nebylo to pravé, tak... Já vím, ale nejde to nějak říct jako nějak normálně, nebo já tomu nerozumím, protože vy jste prostě zmizela, vy jste se zbalila, samozřejmě jste nevyměnila telefonní číslo, nic, to jako neříkám, ale Hinkovi jste to vlastně nějakým způsobem nechtěla vysvětlovat. Tak... No, na jednu stranu nechtěla, protože mi ho bylo třeba i trošku líto. Lítost. Ale na druhou stranu prostě citům neporučíte, takže... Takže jste utekla za jiným mužem. Takže jsem utekla za jiným mužem. Řekněte mi něco o tom vašem novém příteli. No, nový přítel...
přemýšlím, jak bych ho popsala. Těžko se to popisuje, když vedle vás sedí... Váš manžel. Můj manžel. Takže můj nový přítel je... Nevím, je milý na mě, je na mě hodný. Se bojíte říct slovo sexy, co? No, tak přitahuje mě určitě i fyzicky. Není to... No tak jinak byste asi neutekla. Jinak bych asi neutekla. Ale je prostě, je zase jiný. A dá se říct, že jsem se do něho zamilovala tím, jak se ke mně chová, jak je galantní, pozorný. Vlastně hnedka jsem mohla jít k němu. On má domeček, má prostě to zázemí. Říká mi, že se mnou cítí jako doma. Že mu pomáhám tvořit nějaký domov. Takže najednou mě to dává smysl, že vlastně tam já bych mohla být šťastná. První muž tyran. Druhý muž rovná se vděčnost. A třetí muž rovná se láska? Možná ano. To musíte vědět. To není možná. Tak určitě, určitě. Já vím, že se vám to těžko říká. Tři, ano. Když srovnám ty tři muže, tak určitě tady je ta láska. Kromě toho, že člověk udělá nějaké své rozhodnutí, tak samozřejmě musí komunikovat s těmi lidmi okolo. Tak když vezmu ten první vztah, ten vyústil ve váš útěk a vlastně člověk spálí mosty a je rád, že to je všechno pryč. A vy jste vlastně Hinkovi, alespoň takhle to on tvrdil, že jste mu moc o tom vztahu nezdělovala, že jste mu řekla jenom ty aktuální věci, de facto to, co jste řekla teď. Ale nic víc, de facto nic víc, takže z toho si nikdo asi neutvoří žádný obrázek. Hinek, to už je kapitola sama pro sebe, sám říkal, že má na ženy smůlu a že ho vždycky využijí a bohužel já vás tam musím zase tak nějak vtáhnout, i když jste byla jediná, která se stala jeho manželkou a která, byť teda bez všech těch dalších bonusů manželství, si ho vážila. To je fajn. A teď jste konečně našla toho tu pravého. Lásku. Jak jste té nové lásce vysvětlovala, teď myslím Štěpána, jak jste mu vysvětlovala ten váš život? Co jste mu vlastně všechno řekla a neřekla? No, tak ze začátku my jsme se v podstatě jenom tak jakoby vídali. Nebyl to hnedka, že bych skočila třeba do toho vztahu, tak jak jsem skočila s tím Hinkem. Takže na začátku já jsem mu v podstatě neříkala skoro nic. Potom teda došlo na to, že ano, jsem vdaná. A potom neuvědomuji si přesně, jestli jsem úplně zabíhla do detailu i ještě s tím předchozím partnerem, protože to je taková kapitola, na kterou chcete zapomenout. Nechcete ji dál zmiňovat. Prostě už byla... je pryč, už se nevrátí, takže nechcete na to vzpomínat. Takže... Jasně. Víte, mám ještě jednu takovou otázku, která je pro mě ve vztahu k Hinkovi teď asi hodně choulostivá. Vy vlastně veřejně Štěpánovi mluvíte zhruba 4 měsíce. To je ta doba, kdy spolu bydlíte. Váš muž si myslí, že to je právě ty 4 měsíce, co vy se spolu znáte. No. V tomto jsem asi úplně nebyla upřímná, že se známe pouze 4 měsíce. Známe se déle. Známe se díl. Vídáme se, jak jsem říkala, vídáme se díl. Nejsou to jenom ty 4 měsíce. 4 měsíce už fungujeme jako pár. To znamená ten rok a půl předtím. To už jsme se vlastně začali poznávat. Já vím, že to pro vás asi není nic příjemného a teďka si to v té hlavě skládáte. No to určitě ne. To pak jsem nečekal. Já jsem vám říkal na začátku, že asi nic příjemného dneska nevyřešíme a já si myslím, že jste natolik chytrý chlap,
po těch zkušenostech se ženama, že když žena odejde za jiným, tak že se asi nebude chtít vracet. Ostatně to říkáte i vy sám, akorát v tom chcete mít jasno. Jistě, ale já chci mít jasno. Hmm. No. Jestli to dobře vnímám, tak teď už je na dalším pořadu dne rozvod. Víceméně. Je to tak, protože vy, alespoň podle slov vašeho nového přítele, uvažujete o tom, že se vezmete. K tomu potřebujete napřed to Potřebujeme A. Potřebujeme se prvně rozvést, ano. Kdy jste to chtěla Hinkovi říct? Myslíte ten rozvod? Ano. No, určitě ne dnes a takto. Víte, ale když se odstěhujete a 4 měsíce bydlíte pryč, tak by musel být padlej na hlavu, kdyby si myslel, že to nepřijde. No, chtěla jsem mu to samozřejmě říct. Jde o to, Veroniko, jestli by nebylo fér to říct rovnou hned, jako zase jenom říkám to slovíčko útěk. Mm-hmm. Chápete, vy jste nic nevysvětlila, vy jste se prostě zbalila a šla pryč. A samozřejmě Hinek, který přišel domů a hledal vás a poslal vám SMSku, tak teprve na základě SMSky, chvála Bohu, že jste mu aspoň odepsala. Jste řekla, že je konec, že prostě máte někoho jiného. Ona mi napsala, že je u kamarádky. Tak takhle to bylo, takže u kamarádky. No. Ale to jste taky trošku zalhala teda, to jste nám taky tak trošku neřekla. Jak dlouho jste chtěla být u kamarádky? No, tak určitě nějaký měsíc, ano. Počkejte, jste přesvědčená o tom novém vztahu, nebo ne? No, teďka momentálně ano, teďka jsem šťastná. A proč jste teda manželovi neřekla pravdu, když jste šťastná? Proč jste to hrála tak jako složitě? Možná, že jsem se stydila za to, co dělám. Nebo jsem... A to už byste se musela stydět rok a půl předtím. No, nebylo to ten rok a půl, nebylo to jakoby tak vážný až jako teď, protože teď už spolu žijeme. Mm-hmm. Předtím jsme se vídali. Takže asi možná jsem... Čeština je kouzelná ve svých slovech. Předtím jsme se spolu vídali. Jasně, předtím jste spolu jenom spali. Když to teďka spolu žijete. Nazývejme ty věci tak, jak jsou. A pak jste zjistili prostě, že bez sebe nemůžete být a tak jste to proměnili před 4 měsíci v regulární vztah. Ano. Proto nechápu, prostě se vymluvila na kamarádku. No, to je jedno. Slovo překvapení mám říct, protože nevím, jestli jste Štěpána někdy viděl nebo neviděl, ale každopádně je tady. Tak si ho pozvěme. Štěpáne, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Zamilovaný? Dá se říct. Vy jste z takových otazníci všichni. Tak chodí ke kamarádce, vy řeknete, dá se říct, jasně, jako jste spolu 4 měsíce viditelně. Tak kdyby jsme nebyli zamilovaní, tak spolu nejsme, že? Jasně. Kdyby nebyl zamilovaný, tak nebydlí u mě. To je pravda. Mně se líbil pojem, který říkala Veronika Malý domeček. Tím myslela tu vaši vilu? Každý si pod velikostí představuje něco jiného. No, tak... Tak samozřejmě pokud to sama zázemí, umývá ne? okna, tak bych je přál spíš ten malý domeček. A teda. Tak to zase ona, jo, jako ona s tím nemá problém, ona to zázemí domácí umí vytvořit, takže... Hmm. To jste říkal kolegům, že vlastně se konečně cítíte doma. Ano. Jedna taková možná hloupá otázka, ale když nebyla Veronika, to nebyla žádná jiná žena předtím, která by chtěla bydlet v takové honosné vile, která by chtěla mít bazén, která by chtěla mít všechny ty vymoženosti, které vy doma máte, protože vy děláte docela slušný peníze. Asi jim vadilo těch moc oken. Aha. Ono to není jenom prostě žít, ono je kolem toho spousta práce. A to taky každému až tak nemusí vonět. Mm-hmm. Tak vy byste mohli mít nějakou hospodyni klidně. Mohli, ale na tom nejlépe, když se někdo je ochoten postarat i o tak v uvozovkách velký dům, tak na tom poznáte i nějaký charakter, jestli ten dotyčný si váží, že tam může být.
a podobně. No, aby vám to vydrželo. Víte, jak se to říká, takový to pořekadlo, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Asi tak. Promiňte, to jsem nechtěl nikoho urazit, ale já už jsem tady zvyklý na spoustu věcí, které jsou nějaké a za 10 minut jsou úplně jinak. Tak jenom toto říkám. Štěpáne, zkuste mi říct jenom pár věcí z toho vašeho společného života, protože na lásku jsou dva. Pokud je to láska. A vy jste se spolu stýkali opravdu rok a půl a teď další 4 měsíce, vlastně už je to opravdu veřejné, když to tak řeknu. Tak já jsem byl po rozvodu, když jsem potkal Veroniku a prostě, jak to někdy bývá, člověk hledal nějaký ventil. Zase jsme u té krásné češtiny, prostě na ty občasné chvíle člověk někoho hledal, nechtěl si připouštět nějaký nový vztah. A samozřejmě postupem času, postupem chování, to samozřejmě nějak vygradovalo a budovalo se to do té míry, že z toho vznikl vztah a vlastně 4 měsíce spolu žijem. Mm-hmm. Tak ta nabídka musela přijít od vás, to je pochopitelné, aby se nabídka nastěhovala? Samozřejmě přišla, že slovy už nemusíš nikam chodit, jestli chceš, můžeš zůstat. A zůstala. A zůstala. A zůstala. No a na druhé straně taky zůstal jeden muž, zatím pořád manžel. Jak se bavíte tady o těch věcech? Já jsem to před chvílí tedy říkal, že uvažujete o tom, že byste se vzali. Není to moc brzy, moc rychle? Tak otázka je dneska, co je rychle. To je taky pravda. Pokud někdy máte i po krátké době, my si můžeme nazývat 4 měsíce žití a předtím rok a půl nějakého stýkání se vzájemného krátkou dobou, tak člověk chce a pokud mu to ten druhý dokáže, tak jak to dokázala Veronika, že by chtěla, protože sama mluvila o rozvodu, že ten vztah a to manželství, do kterého vstoupila, nebylo nikdy ideální a podle jejich, řeknu, dívčích představ, tak jak si to jako dobře, holka jak si, vysněla. A jak si to tady vysněla? Řekněte mi to z vašeho úhlu pohledu, co vám řekla. Myslela, že se zamiluje, že to bude úplně nádherný a prostě nic není. Měla takové růžové brýle. Asi. Tak víte, ono, a já jsem to ještě úmyslně neřekl, ale Hynek taky nemá úplně zrovna malý byt, taky není úplně jako chudý, samozřejmě nemá takovouhle vilu, ale to zázemí prostě Veronika měla. To si zase řekněme, že ty jistoty po těch zkušenostech s předešlým partnerem, tak byly... Zázemí tam bylo. Tak. U toho Hynka bylo zázemí, bylo tam v podstatě taky všechno, co bych chtěla, ale mně tam chyběla ta láska. Jasně. A přece jenom i ta fyzická. Rozumím, mi chyběla chemie. Když to u vás nechyběla chemie a přibyl dům. Tak já jsem v prvé řadě chtěla tu chemii. No, já se pořád točím kolem toho místečka, kde jste říkala malej domeček, protože já nemám rád, když někdo podceňuje a myslí si, že prostě udělá něco trošku jinak, aby nepůsobil nějak jinak. Já jenom chci, abyste to nebrala osobně, protože oni některé věci, které tady dneska zazní, tak mohou působit tak, že jsem si na vás zasedl, ale já jsem si na vás nezasedl. Já jenom se snažím víc vstříc jednomu, možná dnes už srovnanému chlapovi, který ale nevěděl, která by je, protože mu to nikdo neřekl. A myslím si, že teďka mlčky sedí jenom proto, že mu dochází spousta věcí z toho vašeho společného života, protože může si říct, co bylo před 4 měsíci, že odcházíte ke kamarádce a nakonec se ukazuje, že jste spolu už skoro 2 roky. No, je to za síla. A vaše manželství, jestli se nepletu, trvá taky 2,5 roku, že jo? To není zas tak dlouhá doba. Takže krátce po svatbě. No a pokud budeme zabíhat do počítání, tak v podstatě pár měsíců po svatbě jsem se Štěpánem poznala, ano. Tam přiřazuju to slovíčko, že to je nefér. To je celý.
V našich životech kolikrát přicházejí situace, které si nepřejeme a jsou překvapení, která jsou příjemná, jsou překvapení, která jsou nepříjemná. Jenku, pro vás budu mít dneska jedno překvapení, které byť je nepříjemné, tak si myslím, že vám hrozně moc pomůže. A pro vás, Štěpáne, budu mít překvapení, které bude spíš nepříjemné než příjemné. A myslím si, že vám vůbec nepomůže. Ale než se k těm překvapením dostaneme, tak přece jenom, Veroniko, vrátím se k vám. Alespoň malinko, protože tady padlo takový hezký spojení slov, že jako dívenka jste si vysnila nějaké ty svoje holčičí věci. Teď to říkám v tom přenesenem. Která holka nechce být princezna. Tak. Tak zkuste mi říct, co jste si vlastně jako ta mladá dívenka vysnila. No, čekala jsem na toho prince na tom bílém koni, který mi dá tu lásku, který mi dá to zázemí, se kterým budu budovat rodinu. A chtěla jsem prostě mít ten pocit toho bezpečí. Nebo vysnila jsem si to, že vždycky přijdu někam, kde mi ten druhý pomůže, bude mi oporou. Takže ten první velký vztah, o kterém jsme dneska mluvili, tuším, jste říkal, že se jmenoval Karel, tak to pro vás bylo nepříjemné procitnutí, jestli tomu dobře rozumím, protože když muž na ženu stáhne ruku, když muž ženil, že když vlastně žádné zázemí neexistuje, protože o něho přijde, tak vlastně... Bylo to hodně takový procitnutí, nepříjemný. Vlastně, rozčarování. Mluvila jste s Karlem o těch věcech někdy jako tváří tvář, tak abyste věděla, jaká je ta situace a... Jakože myslíte o těch jeho dluzích? Třeba. Ne. Bylo to všechno pro mě spíš tak jako blesk najednou z čistého nebe. Že vlastně vůbec se zadlužil, protože navenek se stvářil ze začátku tak, jak se snažil mi zase být oporou. Zamilovanost tam byla, všechno tam bylo, takže... Kdy vás začal být? Tak možná tak třeba půl roku předtím, než jsme se rozešli, nebo teda než jsem od něj utekla. Nebylo to určitě celou dobu sám. Jasně. Řekla jste to někomu tenkrát? Teď ne, musím, já jsem se hrozně styděla. Protože jsem si v té době myslela, že asi k tomu má nějaký důvod. A měl? Myslím si, že ne. Teď zpětně, když se na to dívám, tak ne. Ale tehdy to byly neutřený prachy, nevynesený odpadky, rozbitej talíř, protože prostě jsem talíř upustila a tak. No, a teď se dostanu k tomu překvapení, které pro vás příjemné nebude vůbec, protože my jsme pozvali Karla. A s tím jste asi nepočítala. No, moc ne. A musím říct, že jsem tomu dělal dost dlouhý úvod, protože všechno to, co jste zatím říkala, tak on říká trošku jinak. No nic. Karle, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. No teda, překvápko. Omlouvám se za tu malou lest, ale... No, tak to jsem nečekal. Vy byste sem asi jinak nepřišel. Nebo přišel? No, já se bych nepřišel. Pro mě to byla taková nějak uzavřená záležitost. Nebudu nalhávat, že já jsem to naznačil, kolegové se vás ptali na to, jaký byl váš vztah s Veronikou. Vy jste to tak nějak popsal rámcově. Řekl jste ty důvody, proč jste se vlastně rozešli, nebo proč odešla. Mě tam chybí taková jedna docela podstatná věc, ale než ji řeknu nahlas, musím vysvětlit našim divákům, že vy to, co se dělo tady ve studiu, jste neslyšel. To znamená, že přinášíte jenom ten svůj příběh, ten svůj úhel pohledu a teď dojde pro diváka k takové malé konfrontaci. Proč jste vás Veronika odešla? Proč jste se rozešli? No, nebudu nalhávat, že vlastně nějakou dobu
dá se říct, že půl roku jsme měli jakoby problémy mezi sebou. Proč? Hádali jsme se, já jsem podnikatel, měl jsem v té době rozjetých pár projektů. Byly rizikový, docela jako nevyšly. Já jsem se samozřejmě dostal do nějaké krize, ale samozřejmě práci jsem nikdy jakoby nechtěl přinášet do domů. Ale samozřejmě jako tím, že to bylo takhle našponovaný, tak samozřejmě jsem občas jakoby zakřičel tohleto. Měl jsem to až na hlavu. Zakřičel, ale to bylo tak všechno, co jsem tak maximálně udělal. Jste Veroniku někdy neuhodil? Uhodil? Veroniku? Já jsem si tě někdy uhodil? No, byl jsi na mě zlý. Počkejte, být zlý a uhodit, to jsou dva docela rozdílné pojmy. Ne, já bych nikdy ženu neuhodil, hlavně ani ne Veroniku. Tyjo. Já jí měl, tyjo. Já bych jí dal všechno. Hlavně vlastně já jsem plánoval postavit dům. Tyjo. Samozřejmě všechno měl svůj čas, jo. Ale já jsem s Veronikou měl plány do života. No a pak vlastně jednoho dne přijdu domů a nebyla doma. Takže no. Pro mě to bylo jako šok a teďka další šok, že vidím tady, no tak. No, ono to teprve všechno přijde, ale já vím, že od té doby vy jste se potom už nějak nevídali, vím, že na její přání jste jí poslal věci. Mm. Já bych potřeboval vědět, do jaký míry je pravda ta, že jste ten rozchod nikdy nebral, že jste to nechápal, proč to udělala. A... Tak jako já jsem neviděl nějak velký důvod. Nebo neviděl takhle, problémy jsou všude. To. Nebo v každém vztahu jsou. Určitě. Ale nemyslím si, že by to mělo vést k rozchodu. Uh-huh. Co mi řeknete o těch plánech? Dům, postavit dům, zasadit strom? Vy jste měli jména i pro svoje děti, které jste plánovali. Ono se to všechno hrozně hezky říká, ale potom, když se dozvíte, že v podstatě je zadlužený, tak jak chce stavit dům z dluhu? Víte, ale podnikatelé to mají tak, že jeden den jsou zadlužení a druhý den jsou zase na dluhu. No, ale ty dluhy přerostly už hrozně moc a nevěřila jsem tomu, že se z toho dokáže dostat. Ale o tom se musí lidi bavit, ale já k tomu mám jednu malou podotázku. Proč jste řekla, že vás byl? Byl vás tedy nebo nebyl? No. Jak to bylo? Já myslím, že to potřebuje vědět i jinak, protože... Vždycky vybouchnul a... Byl vás nebo nebyl? No, ruku na mě nevztáhl. Ty jsi říkal, že tě mátil. Ty ubližoval. Teď ti přijde v pohodě? Neubližoval mi fyzicky, ale nedokázala jsem už snášet ty jeho nálady, ty výbuchy. Jaké výbuchy, když jsi vyšší nikde byla, tyjo? Sotva jsme se třeba dvakrát, třikrát v týdnu viděli doma, ale to byla sama krávička. Protože jsme se začali hned hádat a... Ale sám jsem ti říkal, že mám prostě pracovní trable. Že to je prostě jenom dočasné řešení. A že prostě práci nechci doma řešit. Ne, my jsme to prostě doma řešili. Tak se mi potom nediv. Veroniko, já se přiznám, že mi není úplně pochuti to, že ten příběh vlastně se netočí kolem Hinka, ale točí se kolem vás. Ale ono to tak říkajíc vyplynulo a já jsem říkal, že pro vás mám překvapení, která jsou nepříjemná. A já jsem tím nemyslel zrovna fyzicky Karla. Byť asi jeho přítomnost vám příjemná není. Ale jenom vám chci říct, že za tu dobu, co spolu vlastně už nejste, což jsou ty zhruba 3 roky, tak on postavil dům? To já nemůžu vědět, protože my jsme nebyli v kontaktu. Já vím, já vám to jenom říkám a vysvětluji vám tu situaci, která nastala. Asi jsem ti za to vůbec nestál mě vůbec kontaktovat. Já jsem ti taky... No nestál, jako by... protože jsem nechtěla s tebou mluvit. Chápu. Pro mě je to uzavřená záležitost. Pane, jak se to poslouchá? Zvláštně. Samozřejmě láska je jedna věc a rozum druhá.
A teď je otázka, jak se k tomu postavím potom do budoucna k našemu vztahu, když to tady člověk tak nějak slyší, protože člověk už má nějaké životní zkušenosti a tak dále. Jedno manželství, jeden rozvod. Jedno manželství, jeden rozvod a ty způsoby těch útěků jsou přinejmenším zvláštní. O tom vztahu, který měla předtím, jsem vlastně nevěděl podrobnosti, to je pravda. Takže docela jsem překvapený. Nevím tedy, proč lhala nám všem, pochopím, kdyby lhala Hinkovi, ale jsou tady nějaké otázky ale, že? A ty bude asi třeba v budoucnu nějakým způsobem vyřešit. Mm-hmm. Ona je navíc mít růžové brýle při zamilovanosti a pak nastává hold ta životní tvrdá realita. Víte, já to říkám jenom teďka ošklivě a říkám to proti Veronice, ale máte dům. Víte sám, že po rozvodu jste rád, že ten dům vám zůstal. Na druhé straně jako podnikatel víte, že dneska se vám daří a zítra se vám zrovna dařit nemusí. Hold, je to tak a je to na zváženou. Alespoň to kolem svatby. Samozřejmě, když je někde majetek, už ty myšlenky musí jít. Samozřejmě není čas na růžové brýle, jak říkám. Mm-hmm. Jedna zkušenost tady už byla, naštěstí jsem ji ustal, řeknu dobře, takže znovu se dostat do nějaké podobné situace bych já osobně asi nechtěl. Trošku jsem vám zkazil plány. No. Neposlouchá se to úplně hezky. Někdo by použil termín zlatokopka. Já ne. Já ano. Já bych možná použil jiný formát. Jaký? Možná se jenom hledala, no. Otázka. No jo, na to ale jak dlouho se bude hledat? To je věc druhá. To je otázka. No, druhý chlap, třetí chlap. Já se vrátím k té princezně, k té malé holce, která chce bydlet na tom zámku, chce toho prince na bílém koni. Já si myslím, že ten princ přijel. Teď je jenom otázka, jestli bude chtít navlíknout ten střevíček nebo ne. Otázka, jak moc je tam pichlavých růží, které je třeba setnout. To už musíte vědět vy sám. Je to na zváženou, no, ale asi to nebudem řešit takhle veřejně a nějaké východisko, nějak z toho budu muset taky nějaký závěr udělat. Ale nadšenej nejste. No to v žádném případě. Já jsem rád, že jste přišel. To první řadě. Děkuji za pozvání. Není za co. Já si myslím, že člověk někdy musí veřejně očistit svoje jméno. Taky se omlouvám za tu kamufláž. Proč sem jdete, za kým jdete. Rozhodně jste netušil, že tady bude vaše bývalá Veronika. Hinku, a vrátím se k vám. Co teď? No, co teď? Já vlastně jako přájem nemám. Já hledám vztah. A hledáte lásku? Hledám lásku, nějaký pochopení, nějaký... Jinými slovy, co jste řekl, slovo rozvod, to je to, co chcete dotáhnout do konce, je to tak? Víceméně ano. Pokud se tedy Veronika nerozhodne tak, že by se chtěla vrátit. Pokud se nebude chtět vrátit. Víte, to je to, co mě na Hinkovi zarazilo úplně na začátku, že řekl, ať se tady dozví cokoliv, tak vám nabídne, abyste se vrátila zpátky domů. Tak on vždycky byl gentleman. Vždycky se staral hezky. Romko, já bych chtěl říct trošku jiný slovo než gentleman. A vím, že vás tím urazím, protože bych chtěl říct, že je možná naivní zamilovaný hlupák. A neberte to zle. Hodně dobrého. Děkuju. Hinku, mějte se hezky, hodně dobrého. Díky. Hodně dobrého. Děkuju. Přátelé, ode mě je to pro dnešek úplně všechno. Mějte se hezky.